Nova uvádí. V roce 1992 propukla válka v Bosně, která byla součástí Jugoslávské federace. Do té doby spolu žili muslimové, Chorvati a Srbové v míru v hlavním městě této oblasti Sarajevu. Děj filmu vychází ze skutečných událostí. Zásah do srdce. Majdo, jedu vyzvednout Slavka, možná se zdrží. Neboj se, já si už poradím, sejdem se až tam. Čau. Hele, dávej chvíli pozor na auto. Jasně, nemám co dělat. No to nic, obchod nepočká. No, to ne, přesně tak. Tak co? Vydržte, Amíre, jen to přepočítá. V pořádku. Tak příští týden. Pane Selimoviči, dobrý den. Říkala jsem mu, aby zavolal policii. Jo, tím bych musel platit víc než Zijahovi. On na mě nedá. Vaše letenky. Vy jste měli do té Barcelony jet. Není Jugoslávie, není ty, ale chci vidět olympiádu. Pán, paní a slečna Selimovičovi, Slavko Stanič a pořád ještě neví, koho vezme. Slavko? Ten neví, co bude za 3 hodiny, natož za 3 měsíce. Díky. Čau, Nataša. Čau. Hezký víkend. Naschle. Kde je to? Tady? Ne. Ale počkej. Tady. Ahoj, Vlado. Slavko. To koukáš, co? Barcelona. Tak. A víkend začíná. Jo. Skvěle si to užijem.
melou. A velký. Ne, já už bych toho měl nechat. Hrozně se mi třesou ruce. Ještě, že nejsme tví pacienti. Tak co, couvneme o 20 metrů? Myslíš? Jo, pojď. Míšo! Ale... Co se tam děje? Střílejí na olivy. Jdem dál. 22. Potřebuješ pivo. No? Ne. Ale nech toho, jo? Jsi dobrý. Dáte si? Tak prosím. Naďo! Hej, pojď se! Amelo, Majdo, pojď se! Amelo! Pojďte se najíst. Vem si to a jest. Dobrá. Cože? Tak dobře, zatím. Co jí říkáš? Vezmu jí do Barcelony. Tak to už bude 6. Už 6? Míšo! Díky. Jenom jest. Hele, Slavko, pořád nevíš, koho vzít na olympiádu? Vlado, tohle si přehnal. Tak se zeptej Nataši, jestli by nejela. Víš, ty holky z cestovky. Ale já žádnou ženskou nehledám. A je moc hezká. A o to právě jde. Co se tady děje? Já nevím. Co to dělají? Co se děje? Ukažte mi doklady. Nic ukazovat nemusíš. Jste na území Srbské republiky Bosna. Doklady. A od kdy? Dnes ji vyhlásil Radovan Karadžič. Nebuďte směšný, co je nám do Karadžiče? Vlado, Jde mi o vaši národnost. Jugoslávská. S Bohem. Heinz. proboha, proč je tady tolik vojáků? Vystupte. Vystupte z auta. Já to si vyřídím. Dej mi 1000. Ty mu dáš peníze? Jen to nech na ně. Slavko Stanič, Srb z Bany a Luky. Teď žiju v Sarajevu. To jsou mý přátelé. Vezou mě domů. Chtěl jsem si večer koupit na oslavu flašku Napoleona. Oslavte to taky. Dobrý nápad. Tak fajn, mějte se. Naschle. Naschle. Dobrý, jedeme. Piv. Dobrý. Vlado, co kdyby se Majda s Amelou vraceli sami? Se mnou se bát nemusí. Já mám srbskou občanku, ale 2 samotné muslimky s dětmi, to teď není sranda. Do rána budou pryč, tohle přece Západ nedovolí. Snad máš pravdu. Tak dobrou noc. Sladké sny. Máš na zítřek do školy všechny úkoly? Jo, mami. Ahoj. Dobře. Dobrou noc. Ne, abyste po noci... Dobrou noc. A buď hodná, Lejlo. Díky za hezký víkend. Není zač. Čau. Ahoj. Nejdřív ho dám do téhle ruky, jo. Ale? Je pryč. No jo, a kde je?
Tady je! Ne, to je Tady. moc rychle. No tak, holky, jdeme spát. Ahoj. Dobrou noc. Sladké sny. Ahoj. A žádný řeči, jasný? Já jdu spát, dobrou. Dobrou noc. Dobrou, Slavko. Dobrou, Majdo. To je pro mě? Měl jsem je v šuplíku, tak jsem si řekl, že... Hned to pověsím. Oděsa. Tohle je Budapešť, co? Jo. 600 metrů. Dobrý závod. Tam si to všem natřel. Proč, Smíro? Chci, abys je měl. Zapijem to. Jo. Když bosenský parlament odhlasoval nezávislost na Jugoslávii, varoval vůdce bosenských Srbů Radovan Karadžić před propuknutím násilí. Ovo nije dobro što vi radite. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu. Nyní je Bosna nezávislá a obavy z propuknutí válečného konfliktu stále sílí. Rozpad Jugoslávie provází nenávist, která mezi jednotlivými etnickými skupinami po letech opět propuká. A muslimanski narod možda u nestanak. V Sarajevu však lidé doufají, že se konflikty vyřeší mírovou cestou. Muslimové, Chorvati a Srbové spolu v bosenském hlavním městě pokojně žijí celá desetiletí. Přátelí se a uzavírají mezi sebou sňatky. Ale hory v okolí Sarajeva, ve kterých se právě před 8 lety konaly zimní olympijské hry, obsadila bosensko-srbská milice vyzbrojená těžkými zbraněmi. Ale my po nikom nestřílíme, my se jen snažíme udržet mír. Nechceme kontrolovat okolí Sarajeva. Ale zítra byste mohli Sarajevo obsadit, vidíte? Stejně bychom mohli obsadit Belfast. Lejlo, co tam děláš? Hoď sebou nebo přijdem politici pozdě. stále hovoří o míru a odmítají zprávy, že muslimové a Chorvaté jsou vyháněni ze svých vesnic pod hrozbou násilí. Naďo? Hned, mami, hledám knížku. My nechceme obsadit Sarajevo, ani další vesnice nebo města.
A už vůbec nechceme vyvolat revoluci. Chceme jen žít svobodně a spolupracovat s ostatními. Ale stále více Sarajevanů Karadžičovým slibům nevěří. Obávají se nejhoršího a proto... Už jsem ji našla, tati. Tu knížku. Dobře. Mami, půjdeme? Jo. Ahoj, mami. Děkuju, nashledanou. Ahoj, holky. Ahoj. Ahoj. A zase někdy přijď. Dobrý. Dělej. Tak. To stojí 70 marek. Neměli bychom odjet? Já ti nevím. Nemůžu odejít z nemocnice, ale asi bych teď měl odvést Amelu s Leilou. Tak jsem přijel. Víte, podle mě k tomu lidi sami přispívají tím, že se nechali strašit a začali zmatkovat. A oni žijí z našeho strachu. Teď je důležité, abychom jim ukázali, že se odtud vyhnat nedáme. Ano, já vím. Ale o to nejde, pane Selimoviči. Můj kluk je Srb a povolali ho do armády. Proto musíme pryč. Ach tak. On nechce bojovat. Ne, já ho chápu. Můžete se vrátit, Děkuji. až bude po všem. Opuste své domovy nebo zemřete. A co mám Před dělat? touto volbou stojí Komu to mám hlásit? ve stále větším počtu Nikoho to bosenských nezajímá. vesnic a měst. Bez horníků lidé utíkají jen v tom, co mají právě na sobě. Zprávy uvádějí, že mladí muži jsou vražděni nebo bráni jako Podívej, to je Zijach. Sarajevo Víš, kolik zachvátila chce za válka. jeden kanistr Lidé se benzínu? zoufale snaží ujet, 200 ale jeho německých stále marek. složitější a stojí to hodně peněz. Jediný způsob, jak získat benzín, je koupit ho od překupníků ovládajících černý trh. Hele, to je naše auto. To není možné. Vidíš to? V televizi prodávají naše nový auto. To snad není možný. Za to, že jsem tě včera zdržel manžela. Ve městě se však No to je rozhodně neskutečný. jeho obyvatel. Tohle jsem si fakt měl nahrát. Co se děje? Zijach. Ráno mi ukradl auto. A teď ho prodává v televizi. Právě teď jsem to viděl. Tohle to rozčilování je ti stejně houby platný. Auto je ti k ničemu, přes zátarasy se nikdo nedostane. Ale minule jsme projeli, ne? Už to nejde. Tebe povolali? Jo. A co budeš dělat? Zítra jedu. Proč? Oni ho povolali. Ty musíš do Karadžišovy armády. Spousta Srbů nenarukovala, třeba Míša. Miša je doktor. A jako voják je k ničemu. Co tam budeš dělat? Cvičit kadety. Až začnou z těch zbraní na kopcích střílet, kde budeš pak? Tam, kam nebudou mířit. Kde budeš? Řekl, že bude cvičit kadety. Já tam ty děla nedal. Ale patříš k nim. Třeba bys mohl říct svýmu veliteli, aby ta děla odvezl. Mě to vadí, když na mě míří. Co když někdo vystřelí?
Nemůžeš se toho zúčastnit, Slavko. Ty chlapi, co si hrají na generály, jsou šílenci. Jsem u nich muslim a ty Srb. Vždyť jsme Jugoslávci. Musíte odjet. Co po tobě chtějí, abys trénoval naše vrahy? Já bych vám teď mohl sehnat 3 letenky. Ty patříš do naší rodiny a do Sarajeva, ne k těm idiotům v kopcích, co se furt patlají v minulosti. Za kolik Cože? by byly ty letenky? 10 000 marek. 10 000 německých marek? Kam jsou? Na Nový Zéland? Do Vídně. Za 10 000 německých marek jen do Vídně, To je levný, platí se i 2x tolik. A kolik z toho máš ty? No tak. Majdo, já z toho nemám nic. Chci jen, abyste odjeli. A co bychom dělali ve Vídni? Byli bychom uprchlíci? Ne. My nejsme žádní uprchlíci. Nežijeme přece v Africe. Tohle je Sarajevo a ne Somálsko. Vždyť jsme Evropani. Tak jeďte do Stockholmu, tam můžete bydlet u Anderse. Nemůžeme u něj zazvonit a říct ahoj, jsme uprchlíci, chtěli bychom u tebe asi tak 20 let žít. Vlado budoval svůj podnik 15 let a na to, co teď máme, jsme celá ta léta tvrdě dřeli. Takže nám to nikdo teď nemůže sebrat. Jakmile odtud odejdeme, ztratíme všechno. Je to náš domov. Už bys měl jít. Já vás chtěl jen varovat, Majdo. Poslouchej mě. Nikdo nedostane peníze, dokud se nezačne střílet. Bude spousta naštvaných vojáků. Proto chci, abys odjel. Vy můžete přijít o všechno, my nemáme co ztratit. Víš, co je teď pro mě nejdůležitější? Abyste ty, Majda a Naďa odjeli. No tak se měj. Sarajevo je odříznuto od okolního světa. Je v obklíčení bosensko-srbských kulometů, tanků a děl. Z jediného děla na město. Žádná ze zbraní namířených Tak to mají na spočítaný. Sarajevo dosud nevystřelila. Stejně jako v Perském zálivu. Američani, bum, je vyřídí. Ale dnešní jedinou odezvou od bosensko-srbských vůdců bylo ticho.
Měli bychom jít k Myšovi. Ne, já nikam nechci. Nemůžeme tu zůstat. Tak pojďte. Vstaň. Poběžte. Běžte. Pojďte nahoru. Poslouchej. Bây giờ khoảng là 7:30. Lisa Fleming. Co to máte? Bây giờ khoảng là 7:30. Fleming và Komu voláš? Slavkovi. Ať seženete letenky. Musíme odjet. Lejlo, nikdy teď nesmíš jít sama ven. Smíš jedině se mnou nebo s tátou. Slyšíš? To platí i pro tebe. A jak dlouho nebudu někam smět? Dokud ty vojáci neodejdou. A taky nejezdí výtahem. Nás zkusit. Nejde telefon. Ze svých pozic na kopcích tyčících se kolem Sarajeva mohou bosensko-srbští střelci přesně zasáhnout kterýkoliv cíl v ulicích města. Kolem frontové linie se pohybují ostřelovači, kteří střílí po všem, co zahlédnou. Ze Sarajeva, které se stalo střelnicí, nemohou lidé nikam utéct. Silnice jsou uzavřené a letiště ovládly bosensko-srbské síly. Dobili je včera za pomocí tanků. Sarajevané teď musí začít své město bránit nebo se musí vzdát. Ovládnul černý trh, založil armádu. Víš, jak se říkají? Ziahova milice. Ten hajzel je schopný všeho. Tohle je zásobník a takhle se nabíjí.
a pak se připravíte ke střelbě. Odjistíte? Ale buďte opatrný. Milá Lejlo má nejlepší kamarádko na světě. Tohle je moje první zpráva z frontové linie. Pořád ještě nemáme vodu ani elektriku. Táta našel nějaké umělohmotné desky, které jsme dali na okna. Jo, Médě má škrábnutí na nose, ale jinak jsou všichni Selimovičovi v pořádku. Kde teď spíš? Já nesmím spát ve své posteli. Táta říká, že nepůjdeme dolů do přízemí, protože tady je to bezpečnější. Bezva. Snad má pravdu, že to přežijeme. Promiň, já... Kam jdeš? Mladý Malik je tam s puškou. Nemají šanci. Nadjo, běž pryč. Malik, takhle je to špatně. Takhle. Na frontové linii to není žádná legrace. Budou na tebe střílet. To už stačí. Neboj, nic se mi nestane. Vrátím se. Čestně. Pojď sem. Hej, hej! Tady jsme! V prvním domě! Vlado! Neboj. Zlomba. Dík. Už jsou tu všichni. Takže... Srbové jsou zatím až tady, nepostoupili. Tak, Avram, Samir, Malik a Duško nevymlouval ulice.
Malik! Poběž pro Krista! Maliku! Tak poběž, ty idiote! Musíš se dostat do domu! Maliku! Vlado! Hned se vrať zpátky! Předměstí Sarajeva se změnilo na bitevní pole. V křížové palbě se ocitají i civilisté. Zde v Dobryni je střelba obzvlášť silná. Jde o oblast obývanou muslimy poblíž letiště drženého Srby. Ulice města jsou teď životu nebezpečné. Během několika dnů zahynulo 9 z 25 mužů bránících Dobryňu. Jednou z tragédií tohoto konfliktu je, že tu se zbraní protestují soused proti sousedovi. Lidé, kteří byli ještě nedávno přátelé, se navzájem zabíjejí a mezinárodní společnost. Naďo? Děkuju. Halo? Vlado, jak se máš? Slavko, už jsem tě scháněl. Co Majda a Naďa? Jo, jsou tady, mají se dobře. Tak to jsem moc rád. Kde jsi? Jsem venku. A kde? Měl jsi si vzít ty letenky. Jo, to jsem měl. Můžu tě dostat ven. Možná je to poslední šance, nesmíš odmítnout. Tak mluv. Jdi za Natašou. Víš, za tou z cestovky. Jo, Natašu znám. Vysvětlil jsem jí, kudy máte jít. Dávám zvláštní povolení pro kontroly. Je to bezpečné, ale jen dneska. Ulice Vasa Savy. Blok C 340. Máš to? Ulice Vasa Savy. Pane poručíku? Už jdu. Poslechni mě, Vlado, a zmizte. Dobře, dobře, už jdu. Slib mi to. Jde o všechno. Musíte s Naďou pryč. Jen my dvě? Já teď nemůžu. Potřebujou mě. Máme jít sami přes hory? Co když je to past? To by nám neudělal. Má o nás starost. Já bez tebe nikam nejdu. Ne, já nikam nejdu bez Lily. Zůstaneme spolu.
No tak se na to podíváme. To je dobrý. Dobře. Kam jsi to mířil? Na jeho koule? Já ti to ukážu. Tak, teď jsou z vás ostřelovači. Zítra jdete na frontovou linii do Sarajeva. 1, 2 a teď? Do oblasti Grbavice, do Bryně, Nedaliče, na Alipašnopolie. Muži, ženy, děti. Trochu zadrž střílejte dech, na tím se každého. uvnitř sklidníš. A pak se soustředíš na cíl. Vaším úkolem je terorizovat. Jasný? Je to jasný? Ano, pane! Neposílej můj oddíl na Alipašnopolie. Proč? Máš tam přátele? To máme všichni. Jsme Srbové. Jde o naše rodiny. Musíme pomstit naše mrtvé. Za naše utrpení. To je Slavko Staniš, náš nejlepší střelec. Zítra jde se svým oddílem do Sarajeva. Ahoj! Všechno nejlepší! Všechno nejlepší! Ahoj. Ahoj. Ahoj, ráda vás vidím. Tak, jaký je to pocit být teenager? Pořád vás poslouchat. Ahoj, pojďte dál. Tak, prosím. To je nádhera. Dáte si pivo, ha? Jo. Páni, to je sen. Viď? Tak dáte si? Jo. Ano. Půjč mi to! Ne, nech to bej! Hele, nebuď skvětá, půjč mi to. Pust to, to je moje. Naďo. Mohla bys tohle dát na piano? Děkuju. Kde jste to všechno vzali? Neptej se. Ani nám neřekneš, kolik to stálo. Ale vždyť slavíme narozeniny. A teď překvapení. Jedna s tuňákem a druhá Dáš s mi ochutnat? papričkama. Dobrou chuť. Mají do pivo? No tak už jeste. Jo, jeste. Dobrou chuť. Tati, nakraješ mi to, prosím tě. Neozval se vám Slavko? Co? Jo, volám. Jo? Chtěl nám pomoct utéct. Chceš? Utéct? Ven z města? Jo, nabídl mi to. Prej by to mohl zařídit. Naďo, tu Dík, máš. tati. No, a kdy vyrazíte? A tady máš ty. My jsme to odmítli. Platilo to jen den. Zbláznil ses? Proč jste nešli? My máme každý den v nemocnici plné chodby umírajících lidí a jsme bezmocní. A to je teprve začátek. Vlado chtěl, aby jsme odešli. To já jsem chtěla, aby jsme zůstali pohromadě. Já tě chápu, ale Vlado měl říct děkuju, ale běžte. Bože, Vlado, tady jde nám všem o život. Kdykoliv nás můžou zabít. Já vím, o čem mluvím. Míšo, jsou to děti. Jde jen o to, aby jsme to přežili. Chceš přežít? Tak musíš bojovat. Proto zůstává. Jasně, ale to Naďa ani Majda nemusí. Jaký máš důvod pro to držet je tady? Mohl by si vzít moje auto a mohl si vzít Amelu s Lejlou sebou. Já bych dal cokoliv, abych mohli odjet. Cokoliv! Nezlobte se. Připijeme oslavenkyni. Děkuju.
Na zdraví. Hele, kolik stojí ženská na hodinu? Nevíš to? Tady můj kámoš je zoufalej. Asi tak 100 marek. Tak vyřiď svý sestře, že jí dlužím 50. Co děláš, ty vole? Chceš mě zabít? Ahoj, milá kamarádko, to jsem já. Pořád někdy čekám na moji mámu a teď už na ně čekám zase. No tak, nepřeháněj to. Víš co? Vemem to okolo trhu, jo? Bezva. Ty vem tohle. Počkej na mě, Lejlo. Tak pojď. Nemůžem se zastavit u Nadi? Ne, dneska musíme prát. Já jí chci dát ten pásek. Co, pak se ti ještě nevybily baterie? To není možný. Kde je vozík? Já ho nechala nahoře. Nemohla bys... No, tak ne, já pro něj skočím. Počkej tady. Jasně. Bože. Ale ne, kde zas je? Lejlo, ty nevíš, kde je? Ne, mami. Měla si ho naposled. Kam ho zase dala? Ahoj, milá kamarádko. Jak už jsem říkala, pořád někdy čekám na moji mámu a právě teď na ní čekám zase. Chtěla jsem něco nahrát v vozu. Nikdy nic po sobě neuklidí. Tak, a jde se. Lejlo, nech toho, Lejlo, není to vtipný. Tak, Lejlo, stávej. Jdeme, slyšíš? Lejlo! Lejlo? Lejlo, vstávej. Lejlo, ne. Ne, ne, Lejlo. Ne, bože, ne. Prosím, ne. Prosím. Ne, Lejlo. Lejlo. Pojďme se mi dovnitř. Musíme zavolat Mišu. Je v nemocnici. Zavolám mu. Ne, já nechci, aby to věděl. Ale to nejde, Amelo. Ne. Ostřelovač je v tom domě vzadu. Musíme říct všem, aby si dali pozor. Ona se uzdraví se. Vlado.
No, prosím tě, mohl bys odtud odejít. Míšo, mě to tak mrzí. Hele, vypadni odtud. Já už tě nikdy nechci vidět. Nemůžou ji pohřbít na hřbitově. Proč ne? Je plný. A do bary se bojí kvůli ostřelovačům. Ne, Amelo. Ahoj, milá kamarádko, to jsem já. Nebudu tu čekat, až mi zavraždí dceru. A teď už na ní čekám zase. Kam chceš jít? Na druhou stranu města. Do Koševa. Je tam byt po nějakých lidech, co odešli. Tam můžeme do konce války zůstat. Ahoj, milá kamarádko. Míša ho sehnal pro Amelu s Lejlou. Ale Amela teď zůstane tady. Chtěla jsem něco nahrát. Našel ho to ráno, co jí zastřelil. No a proč mi tohle to říkáš? Jen ti říkám, že jim zařídí... To neříkáš! Mohla bys už vypnout ten blbej pásek! Může si pouštět, co chce! Ty mi říkáš, že jsem to měl udělat taky. Ne, to ne. On se o něm A dozvěděl on teprv... to dělá jen proto, aby mě ponížil. To si vážně myslíš, že v den, kdy pohřbil svoji dceru, myslí jen na to, jak by tě ponížil? No, a jak jinak? Míša moc dobře věděl, o co jde, už od začátku, ale ty jsi byl slepý! A kdo ti tehdy říkal, abys odjela, když volal Slavko? Ale to už bylo pozdě! Míša si to nemyslel. Jak jsem tě mohla opustit, když jsi musel jít bojovat? Vždyť mě teď opouštíš. Co pak vážně nechápeš, proč odcházím? Ne, to nechápu, ale klidně si běž. Ano, já půjdu. To je ale šlechetný muž, ha? Je opravdu úžasné, že v den, kdy pochoval svoji dceru, myslí na vás s Naďou. Ano, je to dobrý člověk. No jo, jasně! Ale řekni mi, jak to sakra jenom dokáže? Jdi pryč! Jdi pryč! Nech mě bejt!
Jak si vedou ti hoši v Sarajevu? Dobře, Dohlídni na ně. neboj se, už se otrkali. To šlo hladce. Můžeme vypálit všechny muslimské domy. Ale bez Sarajeva není žádné Srbsko. Tak, který dům chceš? Jen si vyber, jeden je tvůj. Hej, hej! Tady mi zastav. Couvni. Tak pojď, ty hajzle. Řekni z boku. To, co se stalo mojí rodině, bylo mnohem horší. Tak je vyhoďte. Všem našim rodinám. Tenhle si vezmu. Jistě. Tenhle dům necháme. Jdeme. Je jich tam víc. Ostřelují celou ulici. A proč mi to říkáš? Abys s tím něco udělal. Proč? Nejdou ti snad kšefty? Každý tu musí někdy vyjít na ulici. To ty dobře víš. A všechny oběti byly lidi, co šli pro vodu. To je všechno? No tak. Co ještě potřebuješ? Z těch domů na nás nikdo nestřílí. Ale určitě tam někde musí být. Dávej pozor na všechno. Na záblesk světla, stíny, cigaretový kouř, cokoliv. Dobře. Musí tam někde být.
dveře. Dino, zajít jsem s tím autem! Někoho jste přece vidět museli. Neviděli jsme nic. Naložte ji do auta. Najdi ty hajzly, Vlado. Nevíte, kde je doktor Kopačevič? To opravdu nevím. Mišo. Mohl byste se na něj podívat? Leží tamhle na dvojce. Hned tam přijdu, běžte napřed. Dobře, ano. Musíš mi pomoct. Ráno jsem přivezli 2 ženy zastřelené na Alipašině polí. Mohl bys udělat pitvu? Mám udělat pitvu? Zbláznil ses? Musím zjistit, odkud střílí. Myslíš, že teď máme čas na pitvy? Mišo, udělej to, pomůže mi cokoliv. Já dělám, co můžu. Tak si počkej upřímu, jako ti ostatní. Maliku! Ahoj, Vlado. Je mi fajn. Díky. Číslo 13. Pan Selimovič. Pan Selimovič. Pan Selimovič. Ano. Pojďte se mnou. Takže střela pronikla do lebky tudy. Jak vidíš, je to čistý průstřel. Střela hlavou neproletěla, ale uvízla jí v mozku. Rozsah zranění je... A jak to, že nevyletěla ven? Ty to nevíš? Vždyť sám střílíš. Záleží na tom, kterou část těla zasáhneš. A taky na vzdálenosti, ze které střílíš. Hlavou Lejly střela proletěla, jestli ti to bude něco platné. A proto si myslím, že tahle střela byla na konci své dráhy. Střílel z velké dálky. Už musím jít. Tahle střela... Co? Ta ji zabila. Je to tak 500-600 metrů. Střílí mezi domy. A každý ho trefil přímo do hlavy. Dokázal bys to?
Já určitě ne. Ale je to možný. Odtud ho nedostaneš. Když se netrefím, tak se přesune a pak ho budeme zase hledat. Vidíš ten autobus tamhle? Jo. Tak kdybych se dostal za něj, mohl bych ho zastřelit, až tam půjde. Tam by ses dostal jedině, kdybys přešel ulici. Vykopeme tunel. Spletl jsem se. Měl jsem blbej úhel.
Je Nataša doma? Ne, A kde je? už tady nebydlí. Já vím, že tu bydlí. Nevím, o kom mluvíte. Tak kde je? Já to vážně nevím. Hnusný had! Já Lžeš, nevím. hajzle, kde je? Prosím, já to opravdu nevím. Ještě jednou mi řekneš, že ji neznáš a odvedu tě k Ziahovi. A řeknu, že jsi práskač. Prosím, to ne. Sedni si. Tak mi řekni pravdu. A nechám tě. Je to tvoje holka? Ne, sestra. No tak, vezmi si. Znáš Slavka Staniče? Nechtěl Slavko vzít Natašu do Barcelony? Na olympiádu? Chtěl, viď? Já jsem to věděl. Měli jsme jet spolu. Moje žena, moje dcera, Slavko, tvoje sestra. Je u něj, co? Slavko je jako můj bratr. Mám ho rád tak jako ty Natašu. Co ode mě chcete? Chci jet za nima. To nejde. Jen mi řekni, kde bydlí. Jsou v kopcích. Až za Elijou. Tam se teď nedostanete. To nech na mě.
Tak co? Můžeš vstát? Pojď sem! Doufal jsem, že to zvládneš. No tak, pojď dál. Jak jsi věděl, že přijdu? Natašin bratr volal štáb. Kdybys mi zavolal sám, řekl bych jim, aby na tebe nestříleli. Pojď dál. Natašo, přines vodu a ručník, máme hosta. Dej mi to. Pojď. Señoras y señores, ha llegado el momento de rendir tributo a los atletas y oficiales de las 172 delegaciones participantes en estos Juegos de la 25ª Olimpiada. Ellos van a ser ahora las estrellas de esta ceremonia. Tady je. Mesdames et messieurs, le moment est venu de féliciter les athlètes et les officiels des 172 délégations qui ont Není krásná? participé aux Jeux de la 25e Olympiade. C'est eux qui sont à l'honneur ce soir. Ladies and gentlemen, we will now pay homage to the athletes and officials of the 172 delegations which have taken part in the games of the 25th Olympiad. They are the stars of the ceremony. Proč jsi sem přišel? Na panáka a pokecat. Ha? Je to tak? Jo. Jasně, že jo. Dlouho jsme se neviděli. Tak, a co budeš pít? Hm? Koněk, whisky, pivo, gin, co chceš, řekni si. Já nic nechci. Musíme si připít. Ne, dík. Jsi můj host a na to se musíme napít. Natašo, whisky s ledem pro mého kamaráda. Jo, a olivy. Proč si mě na tom kopci nezastřelil? A proč ty mne? Kdy? Před chvílí. Přišel jsi mě přece zabít. Je to teď tvoje práce, ne? Co jsi zavřel továrnu. Pojď, radši se napijeme. Dáme si šachy. Miláčku, šachovnici. Hm? Tak jaký chceš? Dobře, bílý. Jdu si lehnout. Třeba se ráno uvidíme. Dobrou. Dobrou, miláčku, já přijdu. Na tuhle holku jsem čekal. Ona má stejný sny jako já. Nemusím jí vysvětlovat, co cítím, co si myslím. Miluje mě. A představ si, Vlado, že jsem do ní blázen. Tohle už není žádná hra. Poprvé v životě mám pro co žít. Nakonec jsme tam stejně jeli. Zabíjíš ženy a děti na ulicích města. To je válka.
Víš, že jsi byl na tom kopci přímo ukázkový cíl? Mohl jsem tě takhle dostat. Já bych tě nemohl zabít. Vzpomínáš na tu noc v Oděse, když jsme vyhráli? Jo. Oslava na pláži. Pili jsme visku. Chci, abys dneska i s Natašou odjel. Kdo nám asi ukradl ty šaty? Ty mě neposloucháš. Ale poslouchám. Slavko, musíš toho už nechat. Před 50 lety vyhnali moji rodinu úplně stejně chorvatský a muslimský fašisti. Jo, já vím, co se stalo, všichni to víme. Ale vždyť jsme spolu žili. Byli jsme přátelé. Jak bys mohl být někdy šťastný, když střílíš po svých přátelích? Já jsem šťastný. Leila je mrtvá. Víš o tom? Jo, a zastřelil jí ostřelovač. Já jsem to nebyl. Ale střílet si ho naučil ty. Natašo. Natašo. Zbal všechno, co se vejde do džípu. Odjíždíme. Proč? Neptej se. Ale kam jedeme? Zbal se, odjíždíme. Měl jsem o tebe v poslední době starost. Starost, jo? No jo, jasně. Celý život si měl o mě starost. Kam pojedeš? Už se přestaň starat. Tohle je konec. Ne. Chci, abys mi zavolal a řekl mi, kde jsi. Prosím tě o to. Sám si to říkal. Už je pozdě. Nerad něco vzdávám. To já vím. Vždyť jsem se kvůli tomu za ta léta něco natrápil, ale nelituju. Tak už běž.
Běž dovnitř, jo? Dobře. Uniformy, černý bundy, neprůstřelný vesty. To přines Izraeli, před ním nic neschováš. Brandy, 2 láhve, francouzský. Ty jsi ho dostal. Výborně. Prosím, pane, přejete si? Co se tu děje? Vrátili jsme se do práce. Už tu není pošta 2 měsíce. Tak co to povídá? Pracujeme tu. A nikdo nám v tom nemůže zabránit. Tohle je naše věc. Jak se sem dostal? Pěšky. Z Koševa? Ano. A v kolik končíš? Až ve 3. Chceš na mě počkat? Tak pojď ven. Jsi v pořádku? Mluvila jsem s Amelou. Chtějí Leilu, jak to půjde pořádně pohřbít.
Míša prý chce, abys přišel. Ahoj, milá kamarádko. Dnes ráno jsem šla pro vodu. U cisterny se zase střílelo, ale nikoho nezabili. Zejko brečel, když jsem mu o tobě řekla. Tak vidíš, že tě měl rád. To je pro dnešek všechno. Zítra se ozvu. V českém znění Zdeněk Mahdal, Luděk Čtvrtlík, Daniel Rous, Veronika Gajerová, Veronika Frajmanová, Tomáš Juřička, Pavlína Dytrtová, Radek Kuchař, Kateřina Pospíšilová. Překlad Tamara Vosecká, produkce Jiří Beránek, zvuk Miloš Zajdl, dialogy a režie Jitka Tošilová. Pro Warn Home Video české znění vyrobila společnost AVF Studio Zero.